Uniformu asistenta prevence kriminality obléká Josef Bledý téměř 6 měsíců. Přitom ještě na jaře 2014 pracoval jako správce bytového domu v kanadském Torontu, kam odešel za lepším životem. Svého návratu na jih Čech nelituje a spokojený je i s novou prací. Chtěl bych zůstat u téhle práce, protože mám dospívajícího syna a chtěl bych, abych na mě byl jednou pyšnej. Stejný názor má Bledého kolega Karel Ferenc. Také on zkoušel štěstí v Anglii, aby poznal, že všude je chleba o dvou kůrkách. Do projektu asistentu prevence kriminality, který vyhlásilo ministerstvo vnitra, se ve Vimperku zapojil od samého začátku v roce 2013. Mezi vimperskými Romy má dnes přirozený respekt. Zhruba tak půl roku to trvalo, než ty lidi si navykli, že nejsme tady proti ním, ale že jsme tady vlastně vůči tomu, aby jsme jim pomáhali, že jim nikdo nechce ubližovat. Pokud přece jen dojde k problému, Karel Ferenc a Josef Bledý sázejí nejprve na domluvu a ve většině případů mají úspěch. Ta jejich komunita vlastně s těma asistentama komunikuje a se strážníkama vlastně se nechtějí bavit, protože nás berou jako represivní složku, která se jim podle jejich vidění snaží víceméně ubližovat. Romští asistenti mají služebnu v budově městské policie, s ní také úzce spolupracují. V případě výpadku strážníků, kdy musí někde zasahovat, tak doplníme tuto mezeru asistenty prevence kriminality. Při pravidelných pochůzkách po městě řeší Karel Ferenc a Josef Bledý například i nepořádek na ulicích, nebo dokáží poradit. Každopádně výsledek tříletého působení asistentů prevence kriminality je ve Vimperku zřejmý. Na polovinu se snížil počet menších krádeží. U dalších negativních jevů, jako je záškoláctví, gamblerství nebo narušování veřejného pořádku, byl pokles 30%. My jsme tady měli 3 lokality, které by se vyjavily jako problémové. Dneska zůstává jedna, je to u Lázní 107. Ale situace je tam velice klidná a stabilizovaná. Asistenty prevence kriminality dosud platilo ministerstvo vnitra a evropské fondy. S prací těchto pomocníků strážců zákona jsou však ve Vimperku natolik dobré zkušenosti, že o jejich dlouhodobém financování z vlastních zdrojů uvažuje do budoucna i samotné město.